Tak jde na to, jo? No, mm -hmm. Tak já to pouštím. Tak tři, dva, jedna, teď. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Je 22. dubna 2021, Den země, a my jsme na tento okamžik a tento den připravili vyhlášení tradiční soutěže Zelená informacím pro města která je zaměřená na vyhodnocování internetových stránek, které jsou věnovány životnímu prostředí. Proto právě jsme, proto právě jsme to, za, to vyhlášení letošní posunuli až na 22. dubna, protože celá soutěž se týká životního prostředí a dnes je jeho asi nejznámější mezinárodní svátek, ten země, který se slaví od roku 1970 v původně vlastně ve Spojených státech, později, později, na celém světě. A máme teda jeho tuším asi 51. výročí. A já si tedy dovolím, než se nám připojí, připojí všichni sledující, jednak vítám tady ty, co tady už jsou. Já si myslím, že už nás tady bude určitě nejméně 10 a budou postupně přibývat další. A jednak se teda vracím k tomu tématu Dne země, kdy mě vlastně přivedla ta myšlenka Dne země, který letos je podle organizátorů zaměřen na téma obnova země. Mě přivedla na myšlenku podobnosti situace, v které se vlastně globální, globální životní prostředí nachází a koronavirové pandemie, byť oni ní dneska nechci příliš mluvit, utočí to na nás ze všech stran, ale to téma obnova země mě přivedlo právě k myšlence paralely mezi Informacemi, které jsou tolik potřeba, když se odehrává nějaká krize, nebo krize hrozí, nebo je nějaký systém v ohrožení, a e, paralely tedy mezi tou, mezi tou koronavirovou krizí a, a krizí, třeba klimatickou a globální a environmentální problematikou. Čili chci tím říct: e, informace, data, e, objektivní, e, metodologicky korektně sledovaná, správným způsobem korektním způsobem interpretovaná, ve správných kontextech a rámcích, jsou pro každou obnovu každého postiženého systému opravdu zásadní věcí. Proto se mi to téma obnova země, které která v sobě zahrnuje i podtémata, jako je třeba environmentální gramotnost, její zvyšování a téma občanské vědy, velmi líbí, protože si myslím, že právě pro tu naší soutěž je jako, jako ušité. Já myslím, že by ještě bylo na, na, na úvod dobré říci pár technických věcí. Jednak nám odpuste takový pomalý rozjezd, protože je to úplně nový způsob, jak soutěž vyhlašujeme. Čili nemáme tu zpětnou vazbu od vás, aspoň ne tak bezprostřední. Nevidíme vás, vy nás doufám, vidíte, jak se zdá. Takže, takže omluvte to, že je to trochu improvizovaná situace, ale snažili jsme se udělat maximum pro to, abychom mohli vám předat tu, i tu atmosféru, kterou, na kterou jste zvyklí během toho vyhlašování. Všechna hygienická pravidla splňujeme, nařízení vlády neporušujeme, jsme v Praze, konkrétně na Žižkově, v takovém našem improvizovaném studiu, máme tady režii, v, něm v režii jsou tři kolegové, každý má na starosti nějakou část toho přenosu, kterým vás provedu já. Moje jméno je Mirek Lupač, jsem ředitelem agentury Koniklec a můj kolega, doktor Josef Novák, který je ředitelem obecně prospěšné společnosti CI2, tak my dva budeme těmi průvodci. On na úvod představí soutěž, řekněme, v takovém tom obecném rámci a já si vezmu na starosti to, co dělávám obvykle, a to je vlastně vyhlášení potom jednotlivých výsledků. Několik je technických ještě poznámek. Ta prezentace bude rozdělena na tu úvodní část Josefovu, o který jsem mluvil. Následovat bude určitá, určitý předěl v podobě sponzorského videa a pak bude vlastní vyhlášení. Já se domnívám, že to všechno jsme schopni stihnout zhruba do 60 minut, možná do, možná do 90 minut maximálně. Pokud byste nám chtěli vrátit nějakou zpětnou vazbu, pokud byste nám chtěli dát feedback, využijte chatový kanál, který je součástí YouTube, na kterém vysíláme. Já bezprostředně vaše reakce nevidím, ale máme v režii kolegu, který mi naznačí, že někdo posílá zprávu. Případně se občas zastavíme a podíváme se, kdo nám píše. Takže prosím, využijte toho kanálu, když se spolu scházíme naživo, tak ta interakce bývá velmi pěkná, tak se nebojte napsat. Klidně napište i dotaz. Samozřejmě potom, až půjdeme město po městu, až budeme vyhlašovat, tak předpokládám, že mohou nastat i reakce přímo z těch, od zástupců, z těch konkrétních měst. Takže tolik asi jsem tady trochu překotně úvod, abych ještě získal čas na to, abyste se mohli připojit všichni. Tolik tedy asi za mě na ten samotný úvod. A teď bych tedy pozval sem dopředu kolegu Pepu Nováka a poprosil by ho, aby si spustil prezentaci a představil vám soutěž Zelená informacím. Takže děkuji, Mirku. Dobrý den. Mé jméno je Josef Novák, jsem ředitel neziskové organizace CI2 a dlouhodobě s Mirkem zde máme tuto roli, že představujeme výsledky soutěže Zelená informacím. Pro nás je tato situace velmi nová. Většinou jsme byli zvyklí vás výdat face to face. Viděli jsme, kdy se mračíte nad tím, že jste skončili 30, nebo naopak, kdy se radujete, že jste vyhráli. Vidím, že vás tady je v tuto chvíli 15, tak doufám, že ještě další přibudou, ale většinou to odpovídá i tomu těm zkušenostem z minula kdy obdobné množství lidí se zúčastnilo i toho našeho slavnostního vylášení. Jak říkám, dneska je to tak tady takové improvizované, ale doufám, že alespoň uděláme pro vás maximum, aby jsme, abyste vy získali tu potřebnou informaci a abychom i my předali a mohli se s vámi podělit a potěšit někoho z vás z výsledků. Dnes se tu tedy setkáváme již nad ročníkem, který, který je jedenáctý nebo desátý. Uvidíme, uvidíme jak, jak, jak to budeme, jak to budeme prezentovat. Každopádně v roce 2020, za rok 2020 jste mohli vy vlastně měnit svoje webové stránky a my jsme je potom zhodnotili. Teďka se mi tady přestala fungovat technika. Nejde mi prezentér, prezentace. Ak, chybička se vloudila, omlouvám se. Jak jsme se, my dva jsme se představili s Mirkem, on je ředitel agentury Koniklec, já jsem ředitel CI2 OPS a chybí nám tady třetí do party, dlouhodobý pořadatel z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy a na naše tři organizace dlouhodobě vlastně připravují tuto, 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 tuto soutěž nebo zejména, když možná bych to měl říct, ten tým lidí, který, který tady zde je, tak připravujeme tuto soutěž. Děkujeme zejména za záštitu Svazu měst, měst obcí České republiky, který vlastně združuje, jak vyplývá z názvu města obce České republiky, a rovněž se podíl, podílí na této soutěži již několikátým rokem. Dalším, na další záštitu nám udělila Česká informační agentura životního prostředí, CENIA. A v letošním roce máme nově sponzora. Je to firma AG Data City, která poskytuje, která poskytuje svým klientům informační monitoring v oblasti zemědělství a životního prostředí. A o té ceně, které, kterou ona věnovala do soutěže, tak se potom dozvíte vlastně v prostředku prezentace přímo v rámci jejich, jejich samostatného spotu. Nemusím moc vysvětlovat, vlastně, co je smyslem z té soutěže zelená informacím ale jednoznačně je to motivace k tomu, aby města informovala o životním prostředí, aby tyto informace ve srozumitelné a kvalitní podobě, podobě, zveřejňovala na svých webových stránkách, aby informovala občany o stavu vývoji svého životního prostředí a okolí svého města prostřednictvím jasných srozumitelných dat. Samozřejmě za těch deset let se toho, se toho změnilo relativně hodně, zejména v tom internetovém prostředí, takže i my neustále musíme hledat ty nové formy hodnocení té soutěže jako, jako takové. Pokud se podíváme na jednotlivé milníky, tak začali jsme v roce již 2010. Tehdy jsme ještě nečekali, že se z toho stane takováto akce, která bude pokračovat i za, za 11 let. Bylo to v rámci projektu drobného podpořeného z Ministerstva životního prostředí a tehdy jsme jsme se rozhodli, že budeme v tomto pokračovat. Bylo příjemné se setkat s městy, bylo příjemné si zkusit nějakým způsobem jednotně podchytit a zhodnotit, v webové stránky měst, informace, které, které na, na nich jsou, a vyvinula se z toho vlastně desetiletá, jedenáctiletá rada. Postupně jsme přidávali e, nové, nové parametry soutěže, postupně jsme přibírali, e, jsme vlastně tuto soutěž zašiťovali rozličné instituce, ať už to bylo Ministerstvo životního prostředí nebo Svaz města a obcí České republiky. E, při, při, každá soutěž měla, měla svého partnera, svého sponzora, že všem těmto institucím, které se do toho kdy zapojili, samozřejmě děkujeme. Loňský ročník byl, byl z důvodu jednak kapacitních a jednak z důvodu pandemických zrušen. A o to ještě mnohem víc jsme rádi, že v roce 2020 nebo za rok 2020 se zde, se zde můžeme setkat. Tudíž desátý nebo jedenáctý ročník té, této soutěže a nyní vlastně bychom ho měli nějakým způsobem představit. Pokud se ještě podíváte na uh, takové stručné schrnutí vždy tři, třech měst, které se um, umístily na prvních třech místech, tak vidíte, že ta města se často, často opakují. Od roku 2013 jsme přidali vlastně kategorii Skokan roku. To je město, které se meziročně posune o co nejvíc bodů dopředu. Je to takové ocenění, většinou to je na základě inspirace z těch předchozích, předchozích výsledků. A rovněž 2014 jsme přidali ještě jedno takové pravidlo, že pokud se město třikrát. Zúčastní na prvním místě, tak pro další ročník toto město nebude zhodnoceno. Tenkrát jsme toto, toto pravidlo nazvali Lex Krnov. Doufám, že nebudeme muset k tomu přistoupit i z hlediska přejmenování tohoto, tohoto pravidla i v, dalším, v dalších letech. A co se týče toho posledního ročníku, teda v roce 2018, tak té tehdy byly výsledky tak. Ta Takové, že na prvním místě bylo město Ostrava, na druhém místo městě Praha, a na třetím místě bylo město Opava. S kokanem roku tehdy bylo město Havlíčkův Brod. Co se týče letošního ročníku, tak my jsme soutěž vyhlásili nebo zveřejnili, že ji budeme dělat na podzim v říjnu 2020. A to hodnocení probíhalo ve dvou fázích. Nejprve jsme prošli všechny webové prezentace všech měst nad 5000 obyvatel. Těchto měst bylo 276, o tři více než v tom předchozím roce. A toto, tyto webové stránky jsme prošli jakýmsi screeningem a zhodnotili jsme zejména to, jestli to město, má samostatnou část o životním prostředí umístěnou na svých webových stránkách. To bylo naše první kritérium. Pokud mě toto město nemělo, tak už neprobíhalo další hodnocení v rámci tohoto předvýběru. A poté máme standardně několik typů otázek, podle kterých ti hodnotitelé odpovídají ano, ano, ne. Případně přidávají body a města která projdou tímto, tímto sítem hodnocení. Tuším, že zhruba jedna, jedna třetina měst tuto, tuto stránku má, a ta, i tato, tato města byla tím pádem hodnocena. Tak se potom seřadí se podle této, této virtuální stupnice a do dalšího hodnocení vychá, vybíráme 30 měst. V letošním roce těchto měst, které prošlo tímto, tímto, sítem toho předvýběru a které se umístilo na prvních 30 místech, bylo teda měst 31, jelikož poslední, na posledním místě v úvozovkách na posledním byla města, která měla stejný, stejný počet bodů, tudíž do hodnocení porotou prošlo 31 vybraných prezentací měst. Dlouhodobě spolupracujeme s porodci, Ať už to jsou zástupci našich organizací, nebo dlouhodobí, dlouhodobí partneři, ať už z Ministerstva zemědělství, nebo z České informační agentury životního prostředí. A také jsme se vlastně o to, o to, o to podělili my. Většinou jsme ne, nechceme my, ať už já nebo, nebo kolega Mirek se účastnit tohoto hodnocení jelikož už věc, většinou ty, ty, ty stránky známe, ale chci, chceme prostě tomu dát takový no, nový, no, nový pohled na tu danou problematiku, tudíž za agenturu Konikle se to účastnil pan Miloslav Novák a za CI2 kolegyně Vladimíra Kajlová. Kritéria, podle kterých oni posuzovali, tak ty také znáte. Ty se, ty se, ty se nemění, co se mění, tak, je, tak jaký, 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 jaký se standard potom toho, toho, posuzování a přidělení té, té, váhy. A jednoznačně uživatelská přístupnost informací o životním prostředí, to je to, jak rychle tyto informace nebo tu, tu, tu stránku najdeme. Obsah informací o životním prostředí, to znamená, jaký je rozsah, jaká je kvalita všech informací zveřejněných a umístěných na, na těch webových stránkách. Hodnotíme i to složení toto složkové členění, jestli opravdu splňuje vše, nebo jestli některá města se zaměřují na jednu, dvě, tři, čtyři, čtyři části, nebo naopak, jestli mají celý, celý, celý pohled na celé životní prostředí jako takové. Důležitá je samozřejmě grafická formální úprava stránek. To má také jedno, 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 z kritérií. Samozřejmě není to, to nejdůležitější, ale také na to klademe důraz, jelikož je to, je, to to, je to, klíčové, jestli lidé na těch stránkách zůstanou déle nebo, nebo naopak odejdou. Klíčová důležitá je také aktualizace, ať už krátkodobá nebo dlouhodobá. To znamená, jestli, když se na to podíváte na ty webové stránky, jestli není aktualita z loňského roku, nebo naopak, jestli město pravidelně přidává nějaké věci, jestli pro, pro aktualizuje ty své stránky, přidává nové, nové témata a zprávy. A rovněž se soustředujeme na tak, takzvanou dlouhodobou aktualizaci, dlouhodobé udržování. Díváme se, jestli tam jsou data, jestli tam jsou trendy ať už ve formě tabulek, grafů, nebo jestli tam jsou nějaké ročenky o životní prostředí, což vidíme, že to je takový top toho, jakým způsobem města mohou mohou vlastně ty své informace sdílet a prezentovat. A samozřejmě v neposlední řadě je tam důležitá i ta interakce s uživatelem v rámci, v rámci so, sociální sítě. Ještě se vrátím zpátky. A všechna tato, tyto části mají nějakou, nějak, nějakou váhu. Samozřejmě ta váha se může, může, v průběhu let měnit, ale zatím jsme to, zatím jsme to neudělali. Takže, ale vidíte, že co, na které ty parametry, na které ty vlastnosti těch stránek klademe nej, největší důraz. A, takže jednak to ta celkové bodové hodnocení se skládá vlastně z toho bodového hodnocení těch, těch dílčích kategorií, kdy každý hodnotitel přidává body 1 až 5, takže maximálně v rámci hodnocení porotou může. Každá, každá, stránka, každá stránka získat 5-5 bodů, ale nově jsme přidali díky vlastně tomu skokanou roku takzvaný motivační bonus, aby opravdu i to pořadí na těch prvních místech se občas i otřáslo a, a změnilo. A dohodli jsme se arbitrárně, že pokud město poskočí, dejme tomu, o, jeden, o jedno místo oproti tomu loňskému umístění, tak získá 0,05 bodů za postu. V maximální míře, tedy pokud město poskočí o, o 30 bodů, o 30 míst až na první místo, tak může získat 1,5 bodu navíc. Tudíž celkové vlastně hodnocení těch měst je od teoreticky od 1 do 6,5 bodů, ale zatím jsme nikdy těchto mezních hodnot, nikdy jsme to, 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 tohoto nedosáhli. A ještě dříve, než se tedy dostaneme k těm výsledkům a k tomu, abyste viděli, kdo se umístil na, na, na jakém místě, tak bychom vám rádi ukázali vlastně prezentaci našeho sponzora AG Data City. A Poté vlastně kolega Mirek by vám ukázal výsledky hodnocení. Takže prosím o prezentaci. Takže dobrý den, jmenuji se Lukáš Musil a, a úvodem bych rád poděkoval a alespoň za touto formou možnost představit produkt AG Data City. Když jsme se poprvé dozvěděli od pořadatelů, o soutěži zelená informacím, tak nám přišla strašně sympatická a blízká. Vzhledem k tomu, že vlastně i my se zabýváme produktem AG Data City o životní prostředí, především o tématiku kvality ovzduší u vás samozpráv. Jsme služba pro starosty, místo starosty, radní zastupitele, ale především, pro všechny občany, který jejich životní prostředí a kvalita ovzduší, případně klasický metodata zajímají a nějakým způsobem je využijí. Služba jako taková je postavená na nejnovějších moderních technologií, které právě jsou především o dostupnosti, aktuální dostupnosti dat. Tudíž samozpráva po, v rámci naší spolupráce tak má uh, přehled o aktuální kvalitě ovzduší odkudkoliv. Uh, odkudkoliv, pokud její zařízení je připojené k internetu. Veškeré data my vlastně zálohujeme a připravujeme uh, k nějaké interpretaci a diskuzi, ať už odborné, či přímo vlastně s občany na téma jejich kvality ovzduší. Uh, co a kde? Měříme. Měříme ty nejzásadnější škodlivé činitele v České republice, což jsou především prachové částice, ale, zá, ale zároveň oxid dusičité, seříčitý, oxid uhelnatý či přízemní ozon a další. A, a kde měříme? Měříme především po diskuzi s vámi. Ale mnohdy to bývají místa a, s velkou návštěvností. A, Bývají to lokality u mateřských škol, základních škol, náměstí či aglomerace uh, vašich měst a obcí. Veškerá data uh, lze, pokud chcete, právě sdílet se svými spoluobčany. Nejlépe skrz widgetu, tak jako vidíte tady uh, v Petrovicích u Karviné a v dalších místech. Uh, pak vlastně všichni vaši spoluobčané mají Velice rychlou informaci o tom, jaká je konkrétní moment, kvalita ovzduší. Vy však máte v platformě AG Data City možnost s daty dál nakládat. Můžete si vytvářet velice jednoduše setiny za dané období, zobrazovat si data graficky či tabulárně a dále s nimi pracovat. K čemu slouží? No, slouží především k nějakému dalšímu vašemu vyhodnocení. A k hledání možných řešení. Krom kvality ovzduší měříme zároveň aktuální metodata. Jsou to především data o teplotě, tlaku, vlhkosti, množství nebo respektive úhrnu srážek a rychlosti a směru větru. Veškeré tahle data využijete pak v konkrétních produktech, například i v kombinaci s naší telematikou tudíž s online sledováním například strojů v využívaných technických službách, v zimních obdobích, při udržbách vlastně, trávníků, parků a podobně. Jedná se nám o to, skutečně v rámci platformy AG Data City poskytnout nástroj městům ke každodenní informovanosti. Jsme moc rádi, že jsme společně se spolu spolupořadateli soutěže Zelená informacím namysleli pro výherce výhru, to znamená vlastně jednoroční sledování kvality ovzduší v jedné lokalitě na základě námi společného jednání. Budeme moc rádi, když vás v podstatě naše služba zaujme. Můžeme si uspořádat schůzku, my ji představíme, ukážeme vám platformu, ukážeme vám data, jak v podstatě s nimi pracovat, jak je zobrazujeme, jak je vnímáme my v Agidata City. Takže závěrem bych vám rád poděkoval. Doufám, že vás můj příspěvek zaujal, že se s mnohými z vás v blízké době potkáme, službu představíme a možná i vy se stanete našimi partnery. Přeji vám hodně štěstí, především zdraví v tenhle čas a mějte se pěkně. Tak děkujeme za sponzorskou prezentaci. <laughs> možná jsme tady teď trochu, trochu zazmatkovali se zapínáním mikrofonu. Ale už jsme zpátky. Doufám že jsme, doufám, že jsme opět ve vysílání. Takže ještě jednou díky, díky za představení, představení produktů společnosti AG Data. za chviličku se dozvíme, jakým způsobem se vlastně tahle společnost bude podílet na ocenění těch nejlepších měst. Já bych teď, jsme v té fázi prezentace, kterou už Pepa avizoval a to je představení letošních nejlepších měst s nejlepšími prezentacemi o životním prostředí na svých webech. Taktéž Pepa už zmínil, že ta města se nám na těch prvních místech dost opakují, ale přesto jsou tam pohyby, posuny, zlepšení a to si ukážeme na konci, jak se vlastně vyvíjí ten celkový trend. Nám nejde jenom o to dělat nějakou soutěž krásy, jde nám o to, aby těch měst přibývalo a aby se ty prezentace těch, co je dělají, zlepšovaly a udržovaly si svoji kvalitu. Takže teď si to povíme. Ale ještě bych, než k tomu přistoupíme, tak bych ještě znova se vrátil k možnosti četování. E, opravdu, e, využijte toho, napište nám a e, já, až půjdeme potom procházet jednotlivá města, tak poprosím vždycky, e, pokud je zástupce toho města, o které bude mluvit, přítomen na, e, přítomen na e, u našeho živého vysílání, napíše nám třeba do četu jenom, jsme tady, nebo já nevím, teď nechci prozradit nějaké město, tak si rychle vymyslím nějaký, který tam určitě není. takže třeba Domažlice, zdraví Prahu. Jo? Takže tímhle způsobem se můžeme aspoň navzájem pozdravit a my budeme mít pocit, že nás vůbec někdo poslouchá. Eh, tak, takže eh, začnu eh, 16. až 31. místem. Jak Pepa možná řekl přede mnou, nejsem si jistý, jestli to řekl úplně zřetelně. Měst, které postoupí do toho v opravdu závěrečného hodnocení, je 30, nebo 31, 32, podle toho, jak to vyjde. Pokud jsou na jednom místě dvě města, pak je to třeba těch měst dohromady víc. Takže je to, je to tak, že těch 30 nejlepších měst rozdělujeme na další polovinu, a 16 až 30 jsou ta města, která určitě je na místě velmi pochválit za jejich přístup a práci. S weby a na těch 15 úplně top nejlepších z našeho pohledu. Čili, protože nemáme celé odpoledne, tak těch 16 až 30, to, to, to místo 16 až 30 představíme teď. V tuto chvíli odhalíme pořadí, nebo ne pořadí, ale seznam měst na 16 až 31 místě. Tak, Vidíme tady města, která, jsou to města, která patří mezi ta nejlepší z hlediska prezentace o životním prostředí, prostředí měst. Je to, nebudu ta jednotlivá, ty jednotlivé názvy těch měst číst, nebudu je komentovat. Určitě vám doporučím potom si, pokud jste v soutěži nováčky nebo se na nás díváte náhodou, tak vám doporučím tato města jako určitě dobré příklady toho, jak pracovat s informacemi o životním prostředí. Přinejmenším je potřeba tato města pochválit za to, že s tématem životního prostředí na svých webech pracují a pracují s ním aktivně a moc taky děkujeme za to, že se zpravidla vyskytují v tomto seznamu opakovaně, to znamená, se o svoje weby starají. Takže děkuji, děkuji městům na 16. až 31. pořadí a nyní pojďme už skutečně k těm městům na pořadí 15. až 1. Nejdříve si je ukážeme abecedně a tím můžeme trochu vytvořit napětí, protože tohle jsou města, která teď budeme číst, budeme je číst v tom, už v tom správném pořadí a tady jsou stále podle abecedy, takže pokud jste tady někdo z Těšína, Frenštátu pod Radhoštěm nebo Jablonce a tak dále a tak dále, tak se můžete těšit. Je to taková loterie, v tuhle chvíli už se to vaše kolo štěstí točí a v tuhle chvíli vlastně už se dotočilo a my už víme, kdo e, bude letošním vítězem a víme, kdo si odnese, myslím, opravdu parádní, parádní ceny. Takže e, půjdeme na to společně. E, doufám, že se na to těšíte, jako v těšíně. A pojďme tedy na 15. místo. Ještě tam není 15. ještě tam ukázaná vlastně šablona, jak vypadá, jak vypadá e, ta hodnotící prezentace. Já ji budu tady trošku svým e, tělem zastěňovat, ale zase to aspoň vypadá trochu e, lépe, než když jsou dvě okýnka vedle sebe. takže... Tady vidíte, jak vypadá ta hodnotící šablonka. Vždycky se dozvíme na tom pořadí jak jméno toho, nebo název toho města, na jakém je místě, kolik získalo bodů z toho, co tady Pepa naznačil, z té škály. A vidíme tam šest takových miniaturních baterek, které nám vlastně ukazují, v jakých těch všech šesti oblastí to město bylo dobré, kde bylo třeba slabší. A protože jsme v prvních 15, tak vlastně všechna ta města jsou skvělá. To říkám rovnou, všechny ty prezentace jsou výborné. Proto jsou ty baterky ve většině případů skoro vždycky nabité, skoro naplno. Ale můžete si na nich potom všimnout, že někde právě nějaký ten štráfek chybí a to je právě to slabší místo, proč to dané město třeba není o tři, o čtyři místa v tom pořadí lepší. A šipka nahoru s červeným číslem znamená skok. Znamená to, o kolik to město si polepšilo, pokud bylo někdy v minulé soutěži někde umístěno mezi prvními 30, tak o kolik si polepšilo v, té, v, tom letošním ročníku. A pojďme už na to. Tohle vlastně většina z nás, z vás, kteří už soutěže byli, tak zná. Tak jestli se nepletu, máme tady na 15. místě město Jirkov. Já si tady podám eh, svoje poznámky. je tady někdo z Jirkova? Je někdo z Jirkova? Poslouchá nás někdo? Podíváme se do chatu, vypadá to, že z Jirkova nás nikdo neposlouchá. <coughs> na konci se vlastně ukáže, že nás z těch měst nikdo neposlouchá, ale budeme doufat, že ano. A budeme, pokud je tam někdo z vás, prosím vás, kdo není z žádného města a už to bude vypadat, že tam nikoho nemáme, tak si zahrajte na chvilku třeba na někoho z Jirkova a napište nám, že tam jste, ať tady vytvoříme takovou <coughs> na trochu, řekněme, atmosféru trochu většího auditoria. Tak, jenom co bych řekl k tomu Jirkovu, protože se to zaznamenává, budem doufat, že se na to někdo podívá. Je to, je, na tom příkladě možná lze ukázat prezentaci, která je přiměřená velikosti toho města, protože samozřejmě jsou zde města hodně velká, města menší, města středně velká. Myslíme si, že vlastně takováto prezentace je, odpovídá asi tomu, co si to město může dovolit a jakou má, jaké má potřeby. Je pravda, že tady nám vlastně u této základní prezentace, která je jinak velmi slušná, tak nám chyběl především to kontinuální sledování stavu, což je něco, co v této soutěži hraje velkou roli. Prostě potřebujeme, aby ty informace čerpaly z kontinuálně sledovaných a metodologicky korektních dat, což tady bohužel k dispozici není, ale prezentace je to úhledná. Na místě 14. se umístil Frenštát pod Radhoštěm a myslím, vidím tady, že má velký skok, což teda teď úplně nedohledám v tabulkách, ale pokud tomu tak opravdu je, tak to velmi blahopřejeme. Je to kvalitní a přehledná prezentace s jednoduchým vzhledem. Podrobné a skutečně aktuální aktuality. Já tady trochu čtu, ale jsou to poznámky hodnotitelů, takže je to skutečně autentické. Neobsahuje, ale bohužel opět systematické sledování stavu. Posuzovatelé zde doporučili doplnit úvodní informaci, stručný text ke každé, ke každé, ke každé té tematické kapitole. Na třináctém místě město Lisá nad Labem. Je tady, někdo, je z Lise nad Labem? Podíváme se do chatu. Nevypadá to, ani si na to nikdo nehraje, ale máme tady pozdrav sponzora. Zdraví nás, zdraví nás naživo. Lukáš Musil z AG Data, takže sponzor nás bedlivě sleduje a už si třeba vybírá další adepty na, na, své budoucí spokojené zákazníky. Prezentace Lise nad Labem opět byl oceňován, oceňována přehlednost a úplnost, úplnost toho základního obsahu. Ovšem bohužel a ta města, co se blíží k tomu 15. místu, tím trpí všechna. Opět nám chybí systematické sledování stavu což tady vidíme i v tom, což tady vidíme vlastně i v, tom, v té baterce ročenky, jo, že, že, opravdu tady je, to, je těch štrávků méně. Takže to je, to je Lebem a ještě tady bylo doporučení doplnit vazbu na mapové výstupy. To je mimochodem zajímavá poznámka, u toho se chviličku můžu zastavit. Poslední dobou i díky dostupnosti open sourceových nástrojů pro zpracování geografických informačních systémů se velmi zlepšila kvalita mapových serverů. Zatím je to opravdu spíš výsada větších měst a třeba krajů, protože stále je to sice třeba už ty produkty jsou finančně dostupné, ale co je obtížně dostupné, je to know-how a ta zkušenost těch gisových specialistů, kteří jejichž práce je samozřejmě drahá, protože je to náročné se to naučit. Takže ale věříme tomu, že právě to se, to se zlepší a to provázání s mapovými daty na úrovni těch prezentací, dokonce si myslím, že je to i perspektiva, že někde lze na těch mapových serverech vlastně celou tu prezentaci postavit, protože možnosti těch těch nástrojů jsou dnes opravdu, opravdu veliké. Přiblížíme se k 12. místu. Přiblížíme se k 12. místu a na 12. místě je město... Teď bych se nerad spletl. Český těšín. Ano. <těží> tak, já tady mám trošku nějaký jako malinko chaos v poznámkách, protože se tam na poslední chvíli, nebudu vám to prozrazovat, jak se tady na poslední chvíli trochu měnilo to pořadí. protože jsme zjistili, že tam jeden hodnotitel něco neviděl, co měl, takže jsme to ještě upravovali, ale je to teda Český těšín. Pokud se na, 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 na nás dívá někdo z těšína, může se nám ozvat. Do chatu. a k Českému Těšínu mám tady poznámku e, Ucelená řada zpráv o stavu životního prostředí až do roku 2019, což je už vidíte dole, že se to projevuje i e, v, tom, e, v té baterce Ročenky, e, kdy e, už přichází město, které opravdu sleduje stav životního prostředí trvale. Pochvalovali si hodnotitelé i vazbu na strategický plán, a u toho se opět krátce zastavím, protože strategické plány a jejich vazba na, na prezentaci dat o životním prostředí je něco, co se nám teď objevuje nově. A vlastně tím, jak vzniká řada nových plánů měst a vznikají i třeba adaptační strategie na změnu klimatu, tak se velmi, velmi. Kvitujeme a dobře hodnotíme, že tyhle dokumenty se nám provazují na ty prezentace a města opravdu na těch plánech staví i tu svoji informační politiku, což je úplně skvělá zpráva, protože zase je to pilíř té uh, systematičnosti. Jenom u Českého těšína doporučují hodnotitelé sjednotit mapová data k životnímu prostředí a odkazy na ně. Jestli se nepletu, je tam řada dílčích mapových vrstev, aplikací nebo výstupů, ale nejsou sjednoceny jaksi pod jednu hlavičku životního prostředí, což je škoda. Máme tady jedenácté místo. Na jedenáctém místě je město Zlín. Město Krajské, město Zlín, velmi blahopřejeme. Pokud by někdo byl ze Zlína, ať nám do čatu zamává. Co se líbilo hodnotitelům, na Zlíně hodně vystupuje do popředí tématika environmentálního vzdělávání a výchovy. Tam se opravdu, tam se opravdu Zlínu daří. A zapojení veřejnosti a samozřejmě to, že Zlín je zdravé město a také s tím zdravým městem nebo s tou značkou zdravé město velmi dobře a aktivně pracuje. Takže to je, to bylo hodnotiteli velmi, velmi dobře kvitováno. Co se i mně osobně na Zlínu velmi líbilo, je nápaditá kvalitní ekomapa. Ovšem ta ekomapa je v tuhle tu chvíli podle mého názoru vlastně tištěná a bylo by velmi, velmi pěkné převést ji do uh, skutečně interaktivního GIS online prostředí, protože je v ní spousta zajímavých dat. Uh, dokonce u některých složek zde už probíhá aktivní uh, specifický monitoring, což se nám taky objevuje v hodnocení jako pozitivum. Ovšem uh, a máme zprávu z režie, že Zlín zdraví, tak zdravíme Zlín, zdravíme Zlín, jsme moc rád, že jste tady s námi. Opravdu těší nás to a máme radost z vašeho úspěchu z 11. místa, což je opravdu velmi dobré umístění. Chtěl jsem právě přečíst, když jste tu s námi, tak to aspoň oceníte, že to teď tady řeknu. hodnotitelé si všimli toho, že některé ty části obsahu jsou neaktuální. A některé zprávy jsou staršího data, bylo by prostě potřeba možná ten web trochu projít a zaktualizovat, což by velmi pomohlo tomu hodnocení. Jinak třeba ta mapa EVVO, Zdravé město a tak dále, všechno se velmi líbilo. Taky vidíte 4,13 průměrné hodnocení, což už je opravdu velmi, velmi vysoké hodnocení. Takže, takže ještě jednou pochvala za ekomapu. Na místě desátém, to už je taková, jak se s oblibou říká, psychologická hranice, nevím, co je na ní psychologického, ale je to prostě první desítka. Takže na, na desátém místě se umístilo město Třebíč. Město Třebíč, my víme, že nás před několika lety osilnilo a mě do dneška osilňuje svým portálem životního prostředí, který tady vidíte na tom. Na tom screenshotu za mnou, takže tenhle ten portálek nebo portál se pořád podle mého názoru vejde do kategorie v mimořádně zdařilých aplikací a já osobně musím pochválit i krásně zpracované texty k jednotlivým tématům. Ale co je problém třebíča, asi už jsme to třebíči myslím doporučovali, Nejsem si jistý, jestli jsme to třeba nepřehlédli, ale jak vidíte, zase tu baterii tady ročenky, opět slabá baterie ročenek, protože tady prostě nedochází k systematickému sledování a chybí nám tady ty, ty nastavené monitorovací indikátory životního prostředí, protože to je opravdu věc, která sice nepůsobí tak hezky jako ten portál a texty a fotky, jako ta grafická stránka, ale. Má to prostě svoji váhu. Bez těch dat, bez těch tvrdých dat ty prezentace, jak si stojí jenom na jedné noze. Ale jinak já musím říct, že je tehdy ta, to vypětí, s jakým Třebíč vybudovala, ten portál, bylo velké a výsledek je skvělý. Jenom je potřeba vypilovat ještě trochu víc ten průběžně doplňovaný obsah z hlediska dat. Pokud nás někdo z Třebíče sleduje, samozřejmě budeme rádi, když nás pozdraví, protože já i kolega Novák momentálně pro Třebíč pracujeme na adaptační strategii na změnu klimatu, takže momentálně město máme velmi v hlavě a máme to město rádi, takže ho srdečně zdravíme a prosím vás, zapracujte na obsahu, abyste se dostali do první trojky příště. Tak a můžeme se posunout na deváté místo. Na devátém místě, pozor, jestli se teď nepletu, tak je to město Most. Tak, jestli je tady někdo z Mostu, kdo nás sleduje, tak možná napsat třeba vždycky, nebo tak, do, do, do chatu, nebo nějakou jinou podobnou, podobnou hlášku. Pokud ne, tak most srdečně zdravíme. A most je město, které se dřív v soutěži moc ne, neumístěvalo a pak se do, do ní pak se nám do ní nějak včlenilo a úspěšně už tedy zase řekl bych pokračuje v té své cestě vzhůru, pokud jde o, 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 o portál, já jsem si poznamenal, že to je velmi konzervativní, jednoduchá, přehledná prezentace a velmi se nám líbí přímé odkazy na mapové aplikace. Je tam taky dobře vidět snaha o komunikaci s uživatelem, snaha o interakci, což ve městě, jako je most, si myslím, vzhledem k jeho velikosti a tak je, je velmi jako do, dobrá snaha udržovat ty, ty vazby aktivní, což v menších městech je třeba jednodušší. A je tam jediné, co tady viděli hodnotitelé jako, jako problém trochu, zase problém se systematickým dlouhodobým hodnocením. Souhodné zprávy ročenky jsme nenašli, nebo aspoň ne v té podobě, v jaké jsme na ně zvyklí u těch nejlepších. A mně osobně se zdálo, když jsem tu procházel tu prezentaci města, že je tam trochu taková dvoukolejnost mezi tím e, směřováním do životních situací, kde skončíme prostě v jednom, jaksi v jedné části věnované životnímu prostředí, a pak je tam e, vlastně informace z odboru e, a hlavní strana. Je tam několik kolejí, po kterých se dá dojet na různá místa, které se různě podle mého názoru pro, prolínají a bylo by dobré sjednotit e, ty cesty, které vedou k tomu obsahu. E, Jinak do mostu opět moc zdravíme a posouváme se na osmé místo. Na osmém místě je město, které, jak jsem se před několika hodinami dozvěděl, tak o nás napsalo, nebo o svém umístění a o soutěži napsalo, napsalo na stránkách svých novin a čerstvě tam ten článek vysí, takže za to moc děkujeme a je to město... Je to město, je to město, Jablonec nad Nisou. Takže zdravíme do Libereckého kraje a toto město sdílí to sedm, osmé místo a, a s ještě jedním městem, takže je to společné sedmé a osmé místo. A Jablonec je takový taky tradiční účastník naší soutěže, Stránky jsou přehledné, jednoduché a snadno dostupné. Je zde dobrý příklad v podobě témat životní prostředí v otázkách a odpovědích zástupců města. To mě přišlo jako velmi, velmi pěkná věc, protože je to interaktivní a současně jaksi kompetentní způsob, jak informace prezentovat, respektive jak těm informacím dávat. I ten názorový narrativní kontext, těm, o kterém jsem mluvil trochu chaoticky na tom úplném začátku. Velmi mě osobně zaujala prezentace Místa pro volný čas. Doporučuji se případně podívat. Je to velmi hezky popsaná, vlastně hlavně tím aspektem životního prostředí, taková skupina míst, které to město činí něčím výjimečným, originálním a je, je vlastně to dost specifická věc, kterou na jiných stránkách nenajdeme. A mám zprávu z režie, že nás zdraví Jablonec a že ho těší ocenění. Je to podepsáno Jan Štol. Takže eh, moc zdravíme do Jablonce a Myslím si, že jablonec, jablonec, má velmi, opravdu velmi pěkné, pěkné stránky, jenom u Jablonce stále trvá vlastně připomínka, kterou myslím, že už jsme říkali před, v tom minulém ročníku, že ty velmi kvalitní prezentace třeba o výsledcích analýz kvality života, a nebo udržitelného rozvoje indikátory a ty hodnotící zprávy jsou opravdu deset let staré, takže by bylo dobré si rozmyslet, jestli nenahradit něčím novým, nebo je třeba nezopakovat ty analýzy, ale přeci jen deset let dekáda už znamená velký posun a za, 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 pár, za nedlouho, pokud už to tak nenastalo, ty informace nebudou mít takovou hodnotu, jakou měly v době, kdy vznikaly z těch, z těch pořízených dat. Takže to je sedmé, osmé místo. Společně s Jabloncem na tomto dvojmístě je, a teď, teď to bude pro mě samotné překvapení, aha, je město Kopřivnice, 4,26 bodů, už se pomaličku posouváme opravdu do těch opravdu nejvyšších příček. Zdravíme do Kopřivnice, jestli nás náhodou neposlouchá pan Hinek Rulíšek, vedoucí odboru životního prostředí, s kterým se už mnoho let tak různě potkáváme a asi, asi neposlouchá, ale tak ho, tak ho zdravíme, i, i kdyby neposlouchal, zdravíme všechny kolegy. Eh, tehdy eh, před nějakým časem se v Kopřivnici rozhodli udělat skutečně vlastní portál eh, a implementovali do něj informační systém životního prostředí, což je perfektní věc neříkám to jenom proto, že jsem ho spolu programoval si ten, ten pilotní vzor, ale je to jedno z měst, které převzalo tenhle ten model a vlastně je to indikátorový rámec, což je to, co jsem před chvíli říkal, to, co potřebujeme, kromě toho, toho narrativního kontextu, potřebujeme taky ta tvrdá data a tam můžeme vyjádřit jenom nějakým systematickým indikátorovým rámcem. Takže Kopřivnice, tato cesta je skvělá, ale Kopřivnice... Bohužel, stále se opakuje problém, že některé odkazy jsou nefunkční, některé, některé odkazy buď nefungují, nebo mají nebo jsou polofunkční. Dokonce tady paradoxně i v tom, i v tom print screenu vidíte. Tady nahoře chybový hlášení, jo, což je taková v prezentaci by se to asi nemělo vyskytnout. Takže bylo by dobré tu celou stránku opravdu dobře projít a věci, které tam už nepatří, tak opravit, vyhodit, nahradit, prostě dělat takový jarní sestřih těch stránek. A určitě bych i časem zvažoval o trochu jiném grafickém řešení, protože ten Ta šablona, kterou používá Kopřivnice, jako je přeci jen už maličko, řekněme, mimo dnešní standard z hlediska úpravy. Ale na, na druhou stranu, jak říkám, i jednoduchý klasický web může svůj úkol plnit. Takže bych tady hlavně apeloval na to pročištění od věcí, které v hůře fungují a, a e, nejsou aktuální. A máme tady ještě zprávu ze Zlína mi posílá z režije tady kolega informaci, že nás ze Zlína zdraví paní Magda Pospíšilová, jsme moc rádi, že nás poslouchá z odboru životního prostředí a chystají se, slibují nám tady, že budou pracovat na zlepšení. Tak budou-li chtít pracovat na zlepšení a to, to informace platí pro všechny, tak nám můžete klidně psát na adresu soutěže nebo na adresu kolegy z CI2, na mojí adresu. Rádi vám pomůžeme alespoň radou a můžeme vám taky zprostředkovat lépe to, co jsme vlastně během toho hodnocení zaznamenali od hodnotitelů. Děkujeme za pozdrav. Ještě jednou do Zlína. Posouváme se od Kopřivnice k šestému místu. Na šestém místě je Město Opava. Uh, město Opava uh, je... Um městem krajský, ne, není to městem krajským, je to město, je to město velké, je to město, které je, je to město statutární, jsem tě říct, nikoli v krajské, ale statutární, je to město tím pádem, které má poměrně velký potenciál, kapacity, možnosti a za ta léta, co znám jeho práci v oblasti životního prostředí, tak musím Opavu velmi, velmi pochválit. Vím, že tam vždycky pracovali velmi obětaví lidé, kteří měli tuhle tu oblast opravdu jako za svou srdeční záležitost a také to bylo na té práci vidět. Takže Opava je, za, myslím si, právě na těch nejvyšších příčkách. Důležité je opět, je, že zde jsou implementovány indikátory, konkrétní indikátorové rámce k jednotlivým složkám. Stejně tak jako ve Zdíně je v Opavě velkým tématem vzdělávání a výchova dětí bezvadné jsou zprávy o životním prostředí, ale pokud se nepletu, našli jsme je pouze do roku 17. Je tady i vazba na strategický plán a propojení s mapovým portálem a mapovými aplikacemi. Opava je dobrý příklad toho, jak pra pracovat s mapovými daty, ale jak jsem na začátku říkal, chápu, že menší města nejsou schopna tu kapacitu hlavně těch specialistů tak dobře zajistit, protože většinou si je musí platit v rámci nějakých outsourcingů, takže větší města si mohou dovolit si mohou dovolit tohle know-how pokrýt z vlastních zdrojů. Za opavu nebo opavu za to velmi chválíme. A co máme k připomínku, že odkazy na jednotlivé vrstvy aplikace mapového portálu by mohly být přímé, nikoli zprostředkované, čili odkaz na portál a informace zde najdete, ale ten link na tu aplikaci týkající se životního prostředí by mohl být přímý. Je to drobnost, ale velmi by to pomohlo uživateli a aktualizovat indikátory, protože když už se s nimi pracuje, je dobré, když nejsou staršího data. Takže jsou nastaveny, indikátorový rámec je nastaven, ale bylo by vhodné ty indikátory naplnit novými daty. Mám tady zprávu opět z Četu, píše nám kolega Viktor Třebický, taky z CI2 náš dlouholetý spolupořadatel soutěže, že jsem tady jmenoval pana Rulíška z Kopřivnice, že nás možná poslouchá, tak nás asi opravdu neposlouchá, protože je už v důchodu. Takže to je to, co jsem tady, tady před chvílí říkal, že už to jsou léta, co ty obětaví lidé pracovali na, na, na těch tématech a možná už tam dnes nejsou, ale možná to dokonce platí i o opavě, nejsem si jistý, myslím, že paní Vavrečková eh, už také nepracuje na odboru životního prostředí a to byla opravdu dobrá duše. Takže e, i, všechny, i, i, tyhle ty veterány té války o, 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 životní prostředí mě srdečně zdravím a s hrůzou konstatuju, že se začínám taky už řadit mezi veterány, nicméně zase tak špatně se v té roli necítím. Pojďme na páté místo. Jsme u další pomyslné hranice. První pětka. Na pátém místě v soutěži Zelená informací v roce 2020 na který budeme všichni dlouho vzpomínat, ne kvůli současně zelená informacím, tak na pátém místě se umístilo město Tábor. Eh, pardon, město Přerov. Tak, teď jsem udělal chybu, ale je to město Přerov. A město Přerov je e, můj osobně velmi... Tábor se dozvěděl, že se tam někde umístil. Asi bude na tom líp než Přerov, tak si všimněte. E, tak se Tábor může těšit, díky mojí chybě. Takže je to město Přerov a... Přerov je osobně můj, můj velký oblíbenec, e, jako jeho web. V e, zásadě tady nebudu vychvalovat všechny jeho přednosti, protože už jsem to kdysi udělal. E, na páté místo je, je to opravdu už jedno z nejlepších měst. Jak víte, já vždycky říkám, že těch první desítka, prvních pět, už to jsou opravdu niance. Takže tady... E, e, Tady v zásadě se jednalo opravdu o drobnosti, kde utekl nějaký kousek bodu. Z pravidla, tedy jak tady vidíme na těch baterkách, byly tady nějaké určité připomínky k tomu, že některé části by mohly být aktuálnější a mohla by být silnější ten vztah s uživatelem, čili interakce s uživatelem, což jsme, myslím, s předovem kdysi už řešili. Možná, že to je na zamyšlení nad nějakým trochu jako zásadnějším vylepšením toho, té možnosti komunikace skrz ty stránky. V každém případě je to jedna z nejlepších prezentací, co jsem viděl. Na čtvrtém místě se umístilo město Tábor. Takže tady se nám to prohodilo. Jak jste asi pochopili z mého přeskočení a z mé chyby. Takže město Tábor na čtvrtém místě. Já tady mám poznámky. Velmi prakticky a šikovně rozstředěná konzervativní prezentace, velmi dobré ročenky, velmi dobré sociální sítě, vazba na strategický plán a další plánování v oblasti složek, ale až příliš strohá forma obsahu jednotlivých témat a nejednotné fonty a úprava, vylepšit stylování. Tam si to tábor trochu kazí tím, že někde. Prostě jsou, je ta forma těch textů nedostatečně for, formálně dobře upravená, je to tak zřejmě způsobené jako průběžnou aktualizací, ale trocha péče o formální stránku, byť je ta prezentace jinak jako myšlená jako velmi jednoduchá vlastně, tak by tomu asi velmi prospěla, protože jinak se hodnotitelům tábor prostě líbil. A jsme taky rádi, že na tom, i přesto, že dochází k obměně a vývoji v personálním zajištění těchto věcí, že tady je určitá kontinuita. Moc blahopřejeme do jižních Čech, pokud by nás z tábora někdo poslouchal, budeme za pozdrav rádi. A pozor. jsme na čtvrtém místě, což znamená, že máme před sebou bedny. Máme před sebou, máme před sebou bedny, máme před sebou tři nejlepší prezentace o životním prostředí v roce 2020. Tak ti, kdo si vrátí v, jak si v myšlenkách o tři čtvrtě hodiny, o půl hodiny zpátky a vzpomenou si na tu moji větu, že tam máme abecedně všechny, a tak pokud by si teď očkrtávali tenhle seznam, tak už by věděli, kdo je na těch bednách. Ti, kdo jsou v soutěži v delší dobu, už asi taky by tušili, protože jsou to Města, která opravdu ne, momentálně nevyrostla na zelené louce z legiska, tedy nebo z pohledu prezentací. E, a e, možná půjdeme rovnou k tomu třetímu e, místu. Takže na třetím místě se v roce 2020 umístilo město... No? Napište do chatu do někdo, kdo si myslíte, že je na třetím místě. Schválně, jestli jestli tam někdo napíše dobrý typ. Počkáme chvíli, co by to být rychle. Tak nikdo netypuje. Nikdo netypuje třetího. Nikdo netypuje, přitom to někdo ví, třeba už. Dobře, tak nikdo netypuje, tak půjdeme, půjdeme, půjdeme o ten krok dál. Takže na třetím místě v roce 2020 město Krnov. Potlesk blahopřání. víte, že když se vydáme osobně, že vždycky tady na konci už je ten velký potlesk, všichni jdou dopředu, ti zástupci z města mají možnost se vyjádřit tomu výsledku, poděkovat třeba těm, kteří se na tom podíleli, což my teď udělat nemůžeme, tak jako by se stalo, jako byste ten potlesk slyšeli. A já jenom zkrátce ke Krnovu poznámky. Konzervativní, ale zcela přehledná forma, drží si stále jednoduchý a praktický styl, pracuje s životními situacemi, co je v Krnově důležité, ročenky a sociální sítě, uhlíková ekologická stopa, indikátory. Krnov v podstatě vytěžuje všechny možné interpretační rámce, které si můžeme dneska představit, pokud uvažujeme trochu konzervativně. Takže využil opravdu všechny možnosti jak ty stránky zaplnit různými aspekty pohledu na data a informace o životním prostředí. Takže tady opravdu je, to, je, ten potenciál využit téměř na maximum. Co se trošku nelíbí, je, že některé informace jsou opravdu staršího data a některé položky nejsou úplně aktuální. Čili opět věnovat nějakou péči, věnovat nějakou péči celkové aktualizaci vlastně obsahu aby ty stránky po všech, po všech, ve všech ohledech a ze všech konců vypadaly opravdu, jakože jsou z 22. 4. 2021. Takže to je, to je Krnov a třetí místo. Na druhém místě stříbrné místo v roce 2020, na druhém místě město Praha. Praha, Praha, Praha. Praha je matka měst a, a Praha je tradiční náš stříbrný finalista. Praha, samozřejmě já vždycky u Prahy, Praze velmi blahopřejem, je tady někdo z Prahy, je tady je někdo tady u nás, teď poslouchá nás nějaký Pražák, nebo jsme tady sami Pražáci. Uvidíme, kdyby náhodou ano, napište do četu, kolega dá vědět. Praha je samozřejmě město, které je, my jsme ho na začátku soutěže vůbec nehodnotili spolu s ostatními, protože má úplně jiné možnosti, má taky úplně jiný objem těch informací a dat, což je samozřejmě na tom webu taky vidět. Takže je, je tam opravdu na pražském webu je toho opravdu, opravdu hodně, což je taky současně stále trošku jeho past. A je zde ucelená řada ročenek, neuvěřitelně podrobných, atlas životního prostředí. Já jsem si všel, letos všiml, že tam je velmi dobře integrována i ta úroveň městských částí a taky dalších organizací, že vlastně ti, kdo, kdo nějakým způsobem ovlivňují e, životní prostředí, starají se o něj, tak mají na tom portále slovo, což je bezvadný. Co hodnotitelé pořád, je ten maličký desetinka, nebo prostě, která by Praze chyběla k absolutnímu vítězství, a logickému vlastně vedem svoji velikosti, je to, že ten web je právě až moc e, velký, e, až moc strukturovaný. Je, orientace, v něm je prostě, orientace v něm je prostě horší než e, na těch jiných webech, takže to množství těch informací a dat zde e, je právě spíše na, e, na škodu <laughs> z, tohoto, z tohoto, hlediska samozřejmě. Takže, e, takže tady doporučujeme, Opět ještě trochu víc zapracovat na tom, jak ten web zpřehlednit a sjednotit ty přístupy k tomu obsahu. Ukazuje mi tady kolega, že Petr Nestrašil z Českého těšína zdraví a děkuje všem oceněným. Takže taky zdravíme do Českého těšína asi možná dneska téměř nejvzdálenějšího města, které se nám umístilo a přejeme vše dobré. Dostáváme se a zdravíme znova do Prahy a moc blahopřejem druhému místu. A dostáváme se k prvnímu místu. Na prvním místě v soutěži Zelená informacím 2020 se umístilo město, město, ještě chvíle napětí, město, město Ostrava. Tak kolegové z režie nám tady nahrazují potlesk, takže tleskáme Ostravě. Ano, slyšíte možná i pana režiséra tleskat. E, Ostrava. E, Ostrava. E, Ostrava prakticky ve všem, ve všech ohledech, téměř bez jakýchkoliv e, myslitelných výhrad, e, vytvořili, na, na, vlastně využili platformy Zdravá OVA, Využili v podstatě skvělým způsobem potenciál toho, co měli, a vybudovali krásný portál, který, který vlastně je řešen mimořádně kvalitně i graficky. Takže to je jako opravdu ten, ten ta grafická úroveň je tam mimořádně vynikající. Já mám poznámky. Skvělá soudobá grafika, celkové řešení na nejvyšší úrovni, téma klimatické změny. Uh, kontinuální hodnocení životního prostředí, vazba na strategický plán, sociální sítě. A já jsem se tady poznamenal drtivé vítězství a příklad pro ostatní. A opravdu, kdo chce dělat web o životním prostředí, ať se podívá na web Ostravy. Uh, Tomáš Hák a Bedřich Moldan přejí Praze. Zpráva <laughs> z režie. Děkuji. Takže máme vítěze. Vítězem je Ostrava a pozor, mluvili jsme tady o Skokanu roku na začátku. Skokan roku je kategorie, která říká, které město se v soutěži nejvíc posunulo. To znamená, pokud někdy minulý rok bylo někde umístěno a skočilo nám hodně nahoru, a ho... skočilo nejvíc ze všech, tak je skokanem roku. Tentokrát díky velkorysosti sponzora dokonce bude skokan roku zvláštním způsobem oceněn. Takže skokanem roku je tentokrát, tady vidíte toho skokánka, tak skokanem roku, doufám, že to je skokan, já jsem to tam nedával, pokud je tady nějaký zoolog, já si domnívám, že ano, ale pokud to by to nebyl skokan, tak nás nekamenujte, je to jenom ilustrační obrázek. Skokanem roku 2020 je město Hranice, je město Hranice, které poskočilo o devět míst nahoru. Čili Velká pochvala o, o velkou snahu. Byť stále se nedostalo mezi prvních 15. Tak velká pochvala, protože to je opravdu velmi významný bodový posun, takže je vidět, že tam se někdo opravdu životnímu prostředí rád asi věnuje, nebo musí. Ale prostě to je vidět. Já se teď vrátím zpátky k třetímu místu, protože nyní je možná čas na to, abych ještě než uzavřu hodnocení, řekl, co vlastně vítěze. Čeká. E, a ještě než to udělám, tak mi tady ukazuje režie, že pan profesor Frous, ředitel Centra pro otázky životního prostředí, blahopřeje Ostravě. Tak teď mám trochu pocit, že pan profesor Moldan s panem profesorem Frouzem si přes nás, náš čet maličko vyřizují svůj patriotismus, protože předtím kolegové Hák a pan profesor Moldan zdravili Prahu a pan profesor Frouz zdraví Ostravu. Takže ale klidně jsme rádi, tohleto, kdybychom to dělali od začátku, bylo by to veselější. Takže moc děkujeme za tenhle vzkaz a samozřejmě zdravíme Prahu, Ostravu, oba pány profesory i Tomáše Háka, který je zase docent pro změnu, takže prostě buďte všichni zdraví a mějte se dobře. Děkujeme za, za tuhletu interakci, to nám pomohlo trochu osvěžit tady atmosféru. Zpátky k sponzorským darům a cenám. Krnov, třetí místo Krnov, druhé místo Praha, Druhé a třetí místo bude mít možnost si vybrat, pokud bude o tu cenu stát samozřejmě, si vybrat u společnosti AG Data po dohodě s panem obchodním ředitelem, případně vedením společnosti, si bude moci vybrat ze služby. Buď to celoroční bezplatný monitoring, jeden senzor na celoroční bezplatný monitoring polétavého prachu, čili frakce polétavého prachu. A píše nám tady sponzor, že kontakt na AG Data je v chatu a můžete ho rovnou použít, můžete rovnou začít vyjednávat o té ceně. Takže může buď to ten senzor na, na polétavý prach, nebo meteostanici na sledování, zase roční provoz, Meteostanice na sledování počasí na daném místě města, což je velmi podle mě velmi dobrá věc. Už jsem to říkal kdysi, myslím, že města by měla vlastní meteostanice provozovat, protože umožňují opravdu online prezentaci aktuálních dat třeba na webu města. A taková, takový prvek vlastně oživení, čili aktuální stav jenom počasí v tom městě je vlastně úplně perfektní, formální i obsahová záležitost, kterou můžete ty stránky o životním prostředí oživit. Takže buď to na výběr budou mít tato města, buď to senzor na polétavý prach na rok zdarma s online měřením, nebo, na, nebo meteostanici s několika parametry online měření celý rok e, zdarma. Čili e, po dohodě s vedením společnosti kontakt, jak bylo řečeno, je v chatu, nebo se případně můžete obrátit na nás jako pořadatela s ten kontakt. Stejnou cenu obdrží i skokan roku, čili město Hranice. Město Hranice se může obrátit na společnost AG Data a dojednat si možnost zapůjčení senzoru na poletavý prach nebo případně meteostanice s online sledováním po dobu jednoho roku. A vítězné město Ostrava, vítěznému městu bylo přislíbeno, byla přislíbena hlavní cena, a to je e, trochu sofistikovanější a, e, řekněme, komplexnější systém monitoringu e, hlavních polutantů, včetně všech tří frakcí e, polétavého prachu, e, čili PM2,5, 4 a 10. Eh, oxidů eh, dusíku, eh, nebo jednoho z oxidů dusíku, teď se mi jistý, jestli to je některý z nich, a pak je tam oxid siřičitý. čili eh, tyhle, ty, tenhle ten vlastní proprietární monitoring s vlastním proprietárním systémem online, sledování těch hodnot, to město bude moci rok využívat. Takže ještě jednou, eh, ještě jednou velký potlesk všem vítězům, velké poděkování sponzorovi Uh, já myslím, že tady dokonce máme na konci. Máme tady ještě nějaké statistiky. Uh, za tu dobu, vlastně co soutěž probíhá, tak tady vidíme, že je to desátý ročník, že uh, 77 měst celkem se vystřídalo v top 30, což je velmi dobrá zpráva. Jako, vzhledem k tomu, že vybíráme z 260 měst nad 5000, tak 77 je už docela slušné procento a jsme rádi, že ta soutěž pomáhá. Pomáhá. Uh, Dostávat to téma životního prostředí do městských webů. Desa, deset, de, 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 to jsou nejčastěji umístěná města na prvních deseti, e, myslím, že to ne, nebudu teď opakovat. Devět měst z Moravskosleského kraje, hmm, to je kolegova poznámka, blahopřejem, ačkoliv přesně nevím, jak to myslel. E, průměrný nárůst, vidíte, že je tady průměrný nárůst bodového hodnocení mezi lety 10 a 20, jak maximálního, tak průměrného, čili. Je to pak vidět i na, na, na grafech, které tady asi ukážu jenom jako úplně ilustrativně. Vidíte vývoj vývoj těch maximálních průměrných hodnot. Vidíte, že ten celkový trend nebo nějaký ten spojitý trend je opravdu. Směrem vzhůru, takže a to se mění hodnotitelé, jak říkal Jozef. To, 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 přitom se mění hodnotitelé, takže není tam žádná oscilace, je tam opravdu jakási, sice ne úplně strmá, ale viditelná trendová linie. Takže jsme rádi, že snad tady tou trochou domlína pomáháme a moc děkujeme všem, co pomáhají nám finančně, protože tohle není žádný evropský grant. Tady nám děláme to částečně ze svého, částečně díky sponzorům a díky našim partnerům, například Prahavě Centro pro otázky životního prostředí, kteří nám pomáhají tohle vlastně uskutečnit. Čili jsme rádi, že to snad nějaký dopad potom do toho reálného prostoru municipálního má. Tohle vám asi ani nebudu ukazovat, to je takový pokus interpretovat ta nejlepší města a jejich vývoj v čase, ale vypadá to hezky jako graf, teď vypadám trochu jako Daniel Stach z České televize, jak si to tady můžete představit, tady to něco je, grafy všechno to jde nahoru, což je dobře, že jo, u grafů většinou, nebo ne vždycky, ale tak daleka ne vždycky, ale tak je to tady dobře, to je dobře, to, co za mnou vidíte teď. Tak a ještě jednou velké poděkování a rekapitulace. Velké poděkování hlavnímu organizátorovi společnost CI2, obecně prospěšná společnost, počítá uhlíkovou stopu, pomáhá firmám, městům snižovat uhlíkovou stopu, vymýšlí offsetování uhlíku, skvělá Společnost pro a partner pro, pro česká města. Česká informační agentura životního prostředí. Instituce, která se stará na národní úrovni o environmentální data a myslíme, že se o ně stará velmi, velmi dobře. Centrum pro otázky životního prostředí eh, Univerzity Karlovy, už dnes zmiňovaní pánové, profesoři a pan docent, kteří s námi byli na drátě doslova, moc děkujeme eh, akademické instituci, která se stará o to, aby eh, fungovala dobře eh, dobře, aby fungovala vědecká stránka eh, té informační politiky, a aby, aby indikátory byly vždycky založeny na té správné eh, korektní metodologii a aby se ta korektní metodologie posouvala kupředu. Agentura Koniklec, moje Alma Mater v uvozovkách, Alma ne, ale moje, moje mateřská organizace, spolu s CI2 pořádáme tuhle soutěž a připravujeme tady to vyhlášení a prezentaci. A kolegové mi dneska, ještě je budu jmenovat úplně nakonec, velmi, velmi pomohli s tou technickou stránkou. To tady můžeme udělat tímto způsobem, že tady nemluvím do kamerky v notebooku. A Svaz měst a obcí, dlouhodobá záštěta, moc děkujeme. Moc za ní děkujeme. Je to zpětná vazba, která říká, že města tuhle soutěž chtějí. A že je to pro ně nějakým způsobem užitečná zase zpětná vazba zpátky. Takže moc děkujeme za tu trvalou záštitu a moc zdravíme všechny představitelé Svazu měst a obcí. A neposlední řadě, last but not least, firma AG Data a její produkt AG Data City, který byl naším letošním opravdu mimořádně velkorysým sponzorem. Vážené dámy a vážení pánové, vážení přátelé, všem vám ze srdce děkuji, že jste s náma byli, anebo že nás teď třeba zrovna posloucháte ze záznamu. Děkuji všem městům, že se snaží stále a vytrvale zlepšovat, anebo alespoň udržovat svoje weby tak, aby na nich lidi našli informace o životním prostředí aby tohle téma, zejména i teď v době v úzovkách klimatické krize, o které jsem mluvil na začátku, aby byli lidé zvyklí ty informace využívat a aby jim hlavně důvěřovali. Za to vám všem patří opravdu velké díky, protože není žádná obnova možná bez kvalitních dat, informací a interpretačních rámců. Takže jsme vám připraveni s tím pomáhat, pomozte nám vy tu soutěž udržet při životě, já mám tady ještě úplně na závěr pár poznámek, možná k zamyšlení a tím úplně ukončím tu dnešní prezentaci. Jak to vlastně všechno schrnout? Tam, kde se založila dobrá tradice, se většinou daří zlepšovat. Takže je potřeba začít. Přibyly strategické plány, přibylo klima a lépe se pracuje se sociálním sítěmi. Mnoho nepřibývá dat a indikátorů a některé počiny z minulého desetiletí stagnují. U menších měst by se daly zprávy o životním prostředí nahradit jednoduchými například jednostránkovými ročními souhrny se základními daty a infografikou. A to je můj poslední apel, protože já si vždycky na konci neodpustím nějaké doporučení globálního rázu pro všechny, pro všechna města. Pojďte zkusit ubrat textu a přidat trochu víc té vizuální informace, je pravda, že dneska let, tím velkým boomem těchto infografik a podobně pohrdá, ale věřme, že my potřebujeme přitáhnout pozornost tomu tématu a dnes tu pozornost přitáhneme opravdu jednoduchým, velmi srozumitelným řešením a myslím si, že taková zpráva o životním prostředí města by se při troše štěstí na tu jednu stránku opravdu mohla vejít a přijde mi to jako zajímavá výzva, protože, jak říkal kdysi jeden slavný autor, Kdybych býval měl více času, napsal bych ten dopis kratší. E, takže e, je to velká výzva dostat ty podstatné informace třeba na tu jednu stránku a převést je třeba z písmenek do obrázku. Myslím, že by to těm stránkám kdy opravdu slušelo. Vážené dámy a vážení pánové, to je poslední moje věta, která se týká samotné soutěže. Jedn, ještě jednou vám moc děkuji všem, děkuji všem, co četovali, děkuji kolegovi Novákovi, a děkuji kolegům v našem improvizovaném studiu, děkuji kolegovi Davidovi Kunzbergerovi, který měl, mému kolegovi z agentury Koněklectví měl na starosti technickou stránku a laskavě zapůjčil většinu techniky a kolegovi Krištofovi Kouckému, což je náš režisér, mimořádně zkušený a schopný onlineista, takže pokud byste měli zájem o služby nějaké takovéhle podobné domácí konference, určitě vám rádi doporučíme. Takže ještě jednou moc děkujeme mějte se velmi dobře, jak říká Marek Volner, mějte se krásně, bude to trochu možné, žijte dobře, zůstaňte negativní, myslete pozitivně a těším se s vámi na shledání přibližně za rok. Mějte se dobře, na shledanou.